Tak já gratuluji. Gratuluji bodu ke třem bodům. Jsme první třetinu neodehráli dobře. Do druhé třetiny se náš výkon zlepšil. Měli jsme takový patřičný štěstíčko, aby jsme dali nějakého kontaktního gola. Když se nám to podařilo ve třetí třetině dát na 2-2, tak jsme udělali, šli jsme prostě do oslabení sporného. No a když už to vypadalo, že tam padla tyčka, že máme štěstí, tak se to tam odrazilo zpátky a dá se říct, bylo po zápase, takže máme 0 bodů a čeká nás teďka další 2 těžké zápasy a komu to pustí, tak z toho musíme oklepat a musíme urvat body s těmahle týmama a dalšíma. My jsme potřebovali budovat nějaký vítězství, protože ta série už vypadala hodně špatně. Ten začátek zápasu bych řekl, že z naší strany byl dobrý. Měli jsme tam bruslení, nasazení. Dali jsme jenom 2 góly, myslím si, že jsme tam měli dát víc branek. Začátek druhé třetiny, tam jsme špatně sehráli tu přesilovku a to na nás nechalo trošku, těch 10 minut nás soupeř přehrál. A tam se potom v těch dalších 10 minutách jsme si zase vypracovali v přesilovkách nějaký gólový šance, ale bohužel jsme nedali. No. Jak to tak bývá v hokeji, tak soupeř nás pak strestal a srovnal to na 2-2, ale štěstí, doufejme, že ještě ne, doufejme, ale to štěstí stálo dneska při nás. A já jsem rád, že Jarda Suchan chudák taky to měl hodně těžký, protože delší dobu nebyl v základu a já bych řekl, že se toho zhostil dobře, ale musím pochválit celý mužstvo za bojovnost a nasazení a jsem rád, že jsme to takhle zvládli. Televize HB in Havlíčkův Brod. Obrazové informace z vašeho nejbližšího okolí. Televize HB in Havlíčkův Brod. Digitální technologie, výroba dokumentů, reklamy a zpravodajství z regionu Vysočiny.